abychom mohli zahájit přijímací řízení s novým uchazečem, je zapotřebí, aby splňoval zákonné podmínky. A těmi jsou trestní bezúhonnost, věk minimálně 18 let, aby byl občanem České republiky a vzdělání měl zakončeno minimálně maturitní zkouškou. Přijímací řízení se skládá ze třech částí. První krok jsou psychologické vyšetření, druhý krok jsou fyzické testy a třetí krok lékařská prohlídka. Celkové přijímací řízení trvá zhruba 2 až 3 měsíce. Po úspěšném absolvování je uchazeč přijat do služebního poměru. Uchazeči jsou informováni o termínu od personalistů. Daný den sem dorazí v ranních hodinách, kdy v první části jsou testy, které jsou teda buď na počítači, nebo tuška papír, a v odpolední částech probíhá rozhovor s psycholožkami. Psychologické testy se skládají z anamnestických dotazníků, potom nějaké motivační dotazníky, následují testy výkonové, které tedy probíhají na počítači, a potom jako poslední jsou testy osobnostní. Fyzické testy obsahují 4 disciplíny. První disciplínou je člunkový běh, je to vlastně běh na 4x10 metrů. Druhou disciplínou jsou kliky, třetí disciplína je celomotorický test a čtvrtá je běh na 1000 metrů. Problém dělají kliky, zejména proto, že uchazeči mají slabý střed těla a nedokážou ten klik provést v tom provedení, v jakým je předepsán. Když ten člověk tady na poprvé neuspěje, tak každému dokážeme poradit, jakým způsobem na to natrénovat. Dejme na ty kliky, je dobrý cvičit hned od začátku v tom správném provedení. Pokud mi to nejde na zemi, můžu začít s oporou o stůl, případně o lavičku, jo, a potom až dělat ty kliky tak, jak mi je tady vlastně chceme. Uchazeč nastupuje na základní odbornou přípravu, kde se učí vykonávat povolání policisty. Noví uchazeči nás mohou kontaktovat na e-mailu nabor.středočeši@pcr.cz nebo následně na webových stránkách nabor.policie.cz, kde se dozvědí více informací.